Majálesový průvod čítající 400 studentů, 500 návštěvníků divadelního stanu a více než 3000 mladých lidí na nádvoří Tereziánské zbrojnice. Tak by se dal v číslech zhrnout letošní Majáles Univerzity Palackého. Druhý ročník oslav studentů se uskutečnil v pondělí 2. května a stejně jako minulý rok se jeho organizace ujali sami studenti. Realizační tým čítal nějakých 20 lidí, potom tam jsou další lidi ze studentských organizací, což je dalších 20 lidí asi. Přípravy probíhají určitě od podzimu, od listopadu. Loni jsme si myslím dokázali něco udělat za 6 týdnů a univerzita k nám přistupuje i jinak. A stejně tak letos jsme získali podporu města a kraje, což je velmi příjemné a je hezké cítit podporu na všech úrovních. Celý Majálesový rej začal na Horním náměstí, kde se zhromáždilo několik stovek studentů a Olomoučanů. Letos se stala královnou Majálesu herečka Moravského divadla Ivana Plíhalová. Pod sty korunovace se ujali král loňského ročníku profesor Jindřich Štrajt, primátor Olomouce Martin Novotný a předseda akademického senátu Tomáš Parma. A také chci velice poděkovat jménem Moravského divadla za tuto poctu, protože si myslím, že by mohla utužit přátelství mezi Univerzitou Palackého a Moravským divadlem Olomouc. Majálesový průvod se poté vydal na nádvoří Tereziánské zbrojnice. Je to premiéra. Já hraju v divadle 30 let a měla jsem spoustu premiér, ale takovouhle premiéru jsem ještě neměla, protože jízda v tom otevřeném autě přes město byla úžasná, ovace byly úžasné, toto jsem ještě nezažila. Téma letošního festivalu se neslo ve stylu retra, které se neprojevilo pouze v kostýmech studentů, ale i ve výzdobě. Navíc zde byla k mání například cukrová vata, žlutá sodovka nebo C-čka. Pokud je na Majálese zastřešující téma, dá se s tím lépe pracovat a samozřejmě je to velká inspirace i pro masky do původu. A téma retro, ano, už tady bylo hodněkrát, ale na našem studentském Majálesu ještě nebylo. A hlavně v retro se může spousta lidí inspirovat už jenom proto, že to nejsou jenom 60, jenom 80. Během odpoledních a večerních hodin se nádvoří zbrojnice postupně zcela zaplnilo. Na své si přišli jak příznivci hudby, tak i orientálních tanců a bike trialu, divadla, fotografie či karaoke. Během 8-hodinového programu se na pódiu vystřídali například kapely Chunky Show, Egg Noise nebo Soul Jazzový Navigators. V ulici Křižkovského se také prezentovalo 11 studentských a 4 neziskové organizace. Stále držíme ten koncept Majálesu studentského nekomerčního, to se týká nejenom toho, že to organizují studenti, ale třeba i výběru těch kapel, jo, kde my vybíráme kapely a takové, které tady nehrály půl roku před a nebudou hrát dalšího půl roku. A snažíme se nabídnout studentům inteligentní hudbu, když už jsou to inteligentní lidé, kteří studují vysokou školu, a ne to, co na ně dnes a denně krčí z rádia.